příběhy exponátů z výstavy Naši Němci. Leopold Bauer. Jeho stavby zná u nás téměř každý, jeho jméno jen málo kdo. Krnovský rodák Leopold Bauer, ve své době velmi známý architekt, byl řečeno s historikem umění Jindřichem Vybíralem vyhnán z dějin. V Rakousku je málo známý proto, že jeho hlavní stavby jsou k vidění v Čechách a na Moravě. A u nás byl velmi dlouho ignorovaný, zejména proto, že byl německé národnosti. Pak je s tím samozřejmě spojený ten hlavní problém, že patřil jenom krátkou dobu ke středoevropské avantgardě, kolem roku 1900, ale pak přešel zcela záměrně na konzervativnější pozice umírněnějšího modernismu. Podle Baurových návrhů vzniklo například Příznicovo sanatorium, nepřehlédnutelná dominanta krajiny kolem Jeseníku, budova Rakouské národní banky ve Vídni nebo několik známých staveb v Opavě. Já jsem v Opavě vyrůstal a ty Bauerovy stavby byly kulisami mého dospívání. No a protože byly úplně jiné než ta architektura, o které se tehdy psalo, tak ty stavby provokovaly moji zvědavost. Které myslíte konkrétně tu jeho první velkou realizaci v Opavě, tu budovu obchodní a živnostenské komory? Určitě. To je budova, která v době mého dětství sloužila jako knihovna. Já jsem tam pak chodil do tanečních, ale je to třeba i obchodinum Breda, kde já jsem jako dítě nakupoval, a kostel svaté Hedviky, kde zase moji kamarádi trávili volný čas kouřením a lezením pozdí kostela. To jsou podle mého názoru jedny z nejlepších Bauerových děl. Vůbec nejznámější z opavských realizací Leopolda Bauera je obchodní dům Breda, který se nedávno podařilo aktivitou místních lidí zachránit před zkázou opravdu v hodině 12. Angažoval se přitom také výtvarník Kurt Gebauer. I on má s touto stavbou spojené dětské vzpomínky. Když bylo něco potřeba, tak se do Bredy jelo něco koupit, že? A byl to monumentální vždycky zážitek, schodiště a ta kupole a tak dále. No a samozřejmě z hlediska architektury je to naprostej unikát i evropský, protože tady, za tomu říkám, funkcionalistická neogotika, nic podobného není, že Leopold Bauer šokoval prý docela svoje funkcionalistické kámoše, architekty, a že něco takového tady vzniklo a ještě v Opavě, no je to fantastická věc. Kdo tedy byl Leopold Bauer, jaká byla jeho profesní dráha a životní příběh? Narodil se roku 1872 v Krnově. Na Vídeňské akademii výtvarných umění byl žákem Otto Wagnera, otce moderní evropské architektury. K jeho spolužákům patřili Jan Kotěra nebo Josef Plečník. Bauer byl velmi talentovaný a nesmírně pracovitý a záhy se stal představitelem vídeňské architektonické moderny. Jenže se od ní brzy také odklonil ze zcela prozaických důvodů. Ve 30 letech byl znám v odborných kruzích, protože publikoval v těch nejvybranějších časopisech, vyhrával mezinárodní soutěže, ale neměl žádné realizace. Žádná jeho stavba se nepostavila. Ve 30 letech získal první zakázku a musel nutně přemýšlet, proč publikum o něho nemá zájem. No a publikum samozřejmě nebylo zvyklé na tak radikální modernistické gesto, jaké přinášel Bauer ve svých prvních návrzích. Takže to byly pragmatické důvody? Dá se říct, že pragmatické. Architekti jsou ješitní, chtějí vidět své postavené stavby. Navíc Leopold Bauer měl nakonec 6 dětí, které musel nějak uživit, a to se nedá jenom s publikací v časopisech. Co tedy máme z toho jeho raného období vůbec, co se zachovalo, než se přiklonil k tomu historismu? Já bych asi tady zmínil jeho první práci, která ovšem zároveň představovala jistý vrchol jeho díla, a to je vila
advokáta Karla Reisiga v Brně. Ta byla v době svého vzniku označována jako první moderní dům v rakouské části Habsburské monarchie. Z té počáteční doby pochází také vila Maxe Spauna v Klášterském mlýnu. Dneska to je Reichstein, což byl zase majitel světoznámé sklárny a dlouho široké publikum nevědělo, že jeho vilu navrhl Leopold Bauer. Je to škoda, že se odvrátil od tohoto směru? Co myslíte? Já myslím, že je to poučný příběh, protože Bauer kolem roku 1905 říkal to, co říká řada současných architektů. To znamená progres ano, pokrok ano, ale ne bez historické paměti. On také říkal, že důležité je to, co chce klient, ne to, jak se chce umělecky realizovat ten stavitel nebo architekt. To je docela zajímavá otázka. Co je to vlastně morálka architekta? Modernističtí architekti byli přesvědčeni, že etika architekta, to znamená věrnost uměleckému programu. Ale není náhodou etika architekta to, že ten klient se dočká toho, že architekt bude respektovat jeho přání? Jaká je odpověď? No, pro mě jednoznačně to druhé, pokud samozřejmě ten klient nechce úplné pitomosti. Dokladem Bauerova přechodu od moderní ke konzervativnější architektuře jsou jeho přestavby zámků a panských sídel. Staré a nové dokázal spojit do harmonického celku a hlavně o svých záměrech uměl diplomaticky přesvědčit také investora. Já teda zrovna ty zámky mám velice rád. Mám rád jeho přestavbu zámku ve Zlíně, kde vidíme, že to jeho cítění bylo vlastně velmi modernistické. Podobně třeba v Roztěži u Kutné Hory přestavěl malý dům z 19. století na velký neobarokní zámek, ale za tou barokní fasádou jsou všude železobetonové klenby a ta velká dvorana má prosklenou střechu. Takže je to opravdu velmi zvláštní symbióza těch prvků historické paměti a prvků pokroku. Byly to nejspíš opět pragmatické důvody, které vedly Leopolda Bauera k návratu do rodného kraje. Obesílal mnoho soutěží ve Vídni i za hranicemi, ale brzy si uvědomil, že největší šance na úspěch bude mít na Moravě a ve Slezsku. V roce 1908 realizoval v Opavě už zmíněnou budovu obchodní a živnostenské komory a hned v zápětí nad Jeseníkem slavné Priznicovo sanatorium. Je to stavba, která je nesmírně zajímavá technicky, protože ten domnělé konzervativní architekt Bauer tam navrhuje samonosné železobetonové schodiště, které ovšem je zdobené ornamentem, ale na té stavbě je zejména z mého hlediska pozoruhodné její začlenění do krajiny. A to byla asi ta hlavní část Bauerova záměru, aby ta stavba v té horské krajině fungovala. V roce 1913 se stal Leopold Bauer nástupcem svého někdejšího učitele Otto Wagnera na Vídeňské akademii, ale už v roce 1919 musel školu opustit. Příběh, který by klidně mohl nést titulek Pro dobrotu na žebrotu. Ve starší literatuře jsme si mohli přečíst, že se dostal do konfliktu se svými žáky, protože byl panovačný diktátor a že byl konzervativní. Ta realita je velmi odlišná. On si ty svoje žáky velice získal a jeho žáci ho podporovali. Jenomže Bauer chtěl zachránit od vojenské služby mladé absolventy technických škol nebo umělecko-průmyslových škol a dovolil jim, aby na sklonku války nastoupili do jeho školy. Takže najednou ta škola, která měla vždycky do 10 studentů, tak jich najednou měla asi 70. Ale on úplně neplánoval, že by ti studenti tam měli zůstat, protože Vídeňská akademie byla vždycky velmi výběrová škola
A tady najednou ty studenty bral bez rozmyslu, jenom proto, aby jim pomohl z té fronty. Jenomže právě tihleti chlapci, když se dozvěděli, že by po skončení války tu akademii měli opustit, tak vyprovokovali povstání proti Leopoldu Bauerovi, které končilo jeho demisí. Přestože ti jeho skuteční studenti, kteří celou tu válku s ním pracovali, tak podepsali nejrůznější petice, dokonce se soudili o to, aby tam ten Leopold Bauer mohl zůstat. Ale on už pak byl tak vyčerpaný a otrávený, že z té školy odešel. Po rozpadu monarchie najednou v Rakousku zůstala velká Vídeň a malý kousek země a rakouští architekti vůbec nikde nestavěli, měli strašně málo příležitostí. Naopak Bauer tím, že měl svoje kořeny ve Slezsku a na Moravě, tak nějaké zakázky vlastně pořád měl. On si samozřejmě představoval, že by stavěl mnohem, mnohem víc, protože za první světové války, kdy měl projektovat budovu Rakousko-Uherské banky, tak zaměstnával několik desítek kresličů, ale to všechno skončilo, pak už měl 2 nebo 3 spolupracovníky, které živil a kteří vlastně žádnou práci neměli, protože on sám byl nesmírně pracovitý. Takže když čteme jeho dopisy nebo i články, tak pořád vlastně cítíme tu jeho nespokojenost, že nemůže projektovat, ale když se podíváme, kolik toho navrhnul a realizoval, tak to určitě nebyla tak smutná doba, jak on sám si myslel. Ovšem, když živíte 6 dětí, tak to vidíte jinak. Jak to dopadlo s tou budovou Rakouské banky? Dopadlo to vlastně velmi špatně. Bauer vytvořil dlouhou sérii projektů, představoval si, že ve Vídni podle jeho návrhu vyroste první středoevropský mrakodrap, který sice měl mít tradiční stylový kostým, ale za ním se měla skrývat moderní železobetonová konstrukce. Tady z této stavby vznikl jenom zlomek, a sice budova, která byla určena pro tiskárnu Rakousko-Uherské banky. A Bauer ovšem kalkuloval s tím, že ta funkce té stavby se může změnit, takže navrhl železobetonovou konstrukci, která byla vlastně poměrně flexibilní z hlediska využívání, takže nakonec ta tiskárna byla adaptována na sídlo Rakouské národní banky, které slouží doposud. Jak je to s jeho vášní pro mrakodrapy? Bauer strašně toužil potom postavit mrakodrap, účastnil se té slavné soutěže pro Chicago Herald Tribune. Dlouhá léta pracoval na návrhu mrakodrapu pro Štýrský Hradec a vlastně z toho vůbec nic nebylo, stejně tak jako z jeho projektů Korutanské brány a návrhu pro Vídeň. V roce 1925 navštívil Leopold Bauer pařížskou výstavu dekorativního umění. Tehdy došlo v jeho tvorbě k nečekanému obratu. On zcela překvapivě byl fascinovaný dílem Le Corbusiera a měl pocit, že ti mladí architekti najednou usilují o totéž, o co se snažil on 30 let předtím. Už tu potřebu té syntézy toho starého a nového necítil tak naléhavě. Najednou měl pocit, že se může projevovat mnohem vlastně radikálněji, než jak to činil předchozích 20 let, ale ten zájem o tu historickou paměť, ten se u něho nestratil. V kterých jeho stavbách se tenhle obrat projevil? Domnívám se, že takovým čítankovým příkladem toho nového uvažování je právě ten obchodní dům v Opavě. Berda a Weinstein v Opavě, kde v těch interiérech už vlastně promýšlí úplně novou prostorovou koncepci, ovšem v tom hmotovém řešení se snaží ten železobetonový obchodní dům přizpůsobit těm gotickým dominantám města. Řekne se obchodní dům, ale třeba na jeho schodiště umístil Bauer galerii současného umění, aby zákazníci nemysleli jenom na nákupy, ale aby je návštěva obchodního domu také kultivovala.
Tahle pozoruhodná stavba přežila pod názvem Průkopník a později Prior socialismus, ale privatizaci už málem ne. Dlouho byla zavřená a chátrala. Opavští obyvatelé ale nenechali bredu padnout. Díky iniciativě Lindy Bytové, která dokázala vzbudit zájem spousty místních lidí, se nakonec opavský magistrát rozhodl koncem roku 2021 bredu odkoupit. Bohužel z původního vybavení toho moc nezbylo, lituje Linda Bytová. Do dnešních dní se vlastně dochovala pouze poměrně autentická dvorana pod prosklenou kupulí vlastně s původními dřevěnými vitrínami, dřevěným obloužením, vitrážemi a původním schodištěm. Dále pak hodnotné okenní výplně s pákovým kováním, sklepní sál s původní výmalbou a dřevěnými regály. No a pak velká část technického zázemí, včetně kotelny. Většina těch původních dřevěných prvků je dnes ohrožena vlhkostí a bez urychleného obnovení vytápění a větrání bude záchrana brzy nemožná. Vy jste zorganizovala sbírku vlastně na záchranu bredy, tak jak to dopadlo a na co ty peníze využijete? Předčila vlastně všechna naše očekávání, protože díky více než 1500 příspěvatelům se nám podařilo vybrat téměř 530 tisíc korun. A vyvrcholením naší sbírky pak bylo slavnostní rozsvícení obchodního domu po dlouhých 17 letech. Peníze, tak jak jsme avizovali, budou použity na plánované nezbytné opravy v součinnosti samozřejmě s odborem památkové péče, a to obnovu hydroizolace střech a odvodnění kopule. Když organizujete prohlídky toho obchodního domu, tak jaké jsou reakce lidí, kteří tam chodí? Jsou tam třeba i lidé starší, kteří pamatují ten obchodní dům ještě v provozu? My vlastně ty prohlídky toho obchodního domu s Kurtem Gebauerem jsme zorganizovali pouze dvě. Musím říct, že byly svým způsobem osudové, protože vznikl nápad uspořádat sbírku na nejnutnější opravy. A v rámci vlastně crowdfundingového portálu HitHit si lidé mohli jako jednu z odměn zakoupit i prohlídku s promítáním. A musím říct, že o ní byl velký zájem. A to 250 vstupenek a vybraných 150 tisíc korun je důkaz, že lidé mají o tuto nemovitost zájem a není jim osud bredy lhostejný. Jak jsme slyšeli, při záchraně bredy se angažuje také výtvarník Kurt Gebauer. No tak já jsem úplně nadšený, že se povedlo přes tu veřejnost opavskou napravit aspoň něco. Vlastně Linda Bytová úžasně na tom zafachčila, že vždycky tam se musí najít nějaký člověk, který do toho dá kus svého života a nadšení a pak se přidají ostatní. No a to se stalo, a tak i z hlediska toho příkladu, jak se může zacházet s věcmi, které jsou zdánlivě ztraceny, a naši zastupitelé a úřady a památková péče si s tím neví rady, tak vlastně se z toho stal příklad, co se musí dělat, když to jinak nejde. Myslíte si, že je ta rekonstrukce případná budoucí, že je to reálná záležitost, že se podaří vrátit ten obchodní dům do toho alespoň trochu původního stavu? Já si myslím, že není úplně důvod to rekonstruovat do všech detailů, že protože tam byl zničený a asi rozkradený ten inventář a ten obchodní dům nemůže fungovat jako obchodní dům, protože Opava údajně tady je největší obchodní plocha na obyvatele v Evropě, takže tím pádem ta funkce musí být kultura. A je to obrovská radost se podílet na kultivaci toho místa, protože je to obrovský prostor a může se to dostat do té podoby, o jaké vlastně částečně snil Leopold Bauer. No a to není třeba v podstatě rekonstruovat tu bredu do detailu s vitrínama a s obchodníma pultama a takové věci, to je nesmysl. Zkrátka stavba, jak je, a měla by tím být expozice samozřejmě, jak ta breda fungovala, jak vypadala, že? No, asi tak. Obchodní dům Breda Weinstein vznikl v letech 1926 až 1928 a o několik let později navrhl Bauer v Opavě ještě kostel svaté Hedviky a pár menších staveb.
Přesto většina jeho děl zůstala jenom na papíře a u některých je to opravdu škoda. To si myslím, že takových projektů tam je víc. Týká se to i jeho rodinných domů. A tak jenom pro zajímavost, já mám vlastně hrozně rád ten jeho návrh Paláce míru Prohák. Asi z roku 1906, ten přijde vlastně nesmírně zajímavý a je to škoda, že tu soutěž tenkrát nevyhrál. Když jste měl možnost vidět všechny ty jeho návrhy, tak nyní vám to trošku líto, že vlastně ta práce jakoby přišla na zmar a ten architekt musel cítit zklamání, když tolik věcí dal na papír a tak málo se jich potom objevilo ve skutečnosti. Já si ale myslím, že to není v architektonické profesi žádná zvláštnost. Je to běžné, že architekt pořád něco maluje a nakonec klienti ustupují od svých záměrů, protože nemají peníze. Nebo pak se třeba stává, že architekti realizují, ale jsou to drobné práce, které jim nepřinesou ani velký výdělek, ani velkou slávu. Takže když třeba porovnáme Bauerovu aktivitu s aktivitou Jana Kotěry, myslím si, že je to srovnatelné. I ten Kotěra vlastně vytvořil spoustu nejrůznějších návrhů, kreseb a hrozně málo toho postavil. A dokázal to Leopold Bauer takto přijímat s pokorou, že se tolik toho nepostavilo? Nedokázal, protože byl nesmírně ambiciózní a byl opravdu posedlý svou prací, takže ho to neskutečně trápilo. No je možné, že mu ke konci života s nástupem fašismu kynula nová kariéra, nebo můžeme to takhle natvrdo formulovat? Otázka Bauerova vztahu k ideologii národního socialismu je zase vlastně velmi provokativní, velmi zajímavá. Z jeho korespondence je jasné, že on vůbec těm náckům nevěřil. On to bral jenom jako propagandu, jenom jako nějaké velkohubé žvásty a určitě nezdílel jejich rasistickou ideologii, protože mezi přáteli měl spoustu Židů a také mezi klienty měl spoustu Židů. Jeho netev byla židovka a Leopold Bauer velice miloval. S velkým despektem se vyslovoval o svých rakouských kolezích, kteří se s touto ideologií zkompromitovali. Ale když pak bylo Rakousko přivtěleno k říši, tak najednou máme pocit, že by se Bauer spojil i s ďáblem, jenom aby získal nějakou zakázku. Myslím si, že ale jim vůbec nevěřil a v Bauerově rodině se traduje, že jeho smrt na začátku října 1938 je vlastně spojená s tím, že německé jednotky vtáhly do pohraničí. To byl zřejmě důvod jeho brzkého konce. Podcast ze série Příběhy exponátů z výstavy Naši Němci o architektu Leopoldu Bauerovi natočili Hana a Libor Soukupovi s využitím odborných podkladů Jindřicha Vybírala.